Dare, tady Jan za vás vítám u dalšího bombastického pokračování z našeho dobrodružství tady z novýho DLCčka u Conan Exiles. A vy se opět koukáte na záznam z Twitche, kde procházíme tuto mapu. A dneska se určitě máte na co těšit, protože musím říct, že od začátku streamu mám obrovský štěstí. Celou dobu v této hře mám obrovský štěstí. Jak můžete vidět, mám nový armor, který jsem si udělal. Mám na hlavě helmu, která byla úplně easy na sehnání, stačí vám jenom dva rohy. Doporučuji chodit na srnky, protože z těch vám ty rohy padají. Chat vám může potvrdit, že když dorazíte na YouTube, určitě vám potvrdí, že to bylo fakt easy. Trvalo to asi 5-7 minut, než nám to popadalo. Určitě už doporučuji, protože taková chvilka a takový pěkný designový kousek. No, každopádně, aby jsme to neprodlužovali, tak dneska se půjdeme podívat na to, že by tady na této pláži měly být štěňata těch psů, takže si půjdeme udělat Azora s Harikem, který dáme tady dovnitř. Tamovačku už mám hotovou, už mám hotový i vykraftěný stáje, na to mě pomohla tato moje helma, říkáme tomu úhloměr, a když si stoupnete proti sluníčku, tak můžete dělat i sluneční hodiny. Každopádně vypadá moc hezky, pokud vám tohleto nestačí, máme tady druhou helmu. V této helmě paní vypadá, jako kdyby byla uvnitř, nebudeme se bavit. Tak, takže šup, já vemu tohle, to máme u sebe, tohle to tahat nebudeme, že jo, zbytečně, to je úplně k ničemu. Tak, každopádně fakt se mi to líbí, takže úplně pohodička, jo, ta helma prostě nemá ten štýl, jo, jak tam jsou tady tyhle ty dva stříbrný nebo zlatý stožárky, epes rádes. Tak, my se půjdeme pojat na tu pláž. Maver se mi teďka ptá, jestli budeme chtít módy. Hele, ty módy, co byly na, nebo co pořád ještě budou na klasickém serveru, tak určitě i sem. Teď si musím myslet, sousedí, že mi hrabe takový smích. A čemu se jako směješ? Vždyť jsem přece neřekl nic, co by bylo ke smíchu. Jenom jsem vychválil tady prostě perfektní helmici. Okáčko, fixuju, výborně, Maveříku, výborně. Jinak, dámy a pánové, musím pochválit Mavera, protože opět mi opravdu pomáhá prostě se serverama. Jo, takže jsem na něho pyšný. Dobře jsem si ho vychoval. No, velký štěstí od začátku streamu, hlavně, že přišel sub. Jo. Takže rozhodopádně doporučuji všem helmu zvanou Uhloměr. Je to fakt easy, prostě jediný, co na to potřebujete, jsou dva rohy. Tak, hurikán máš, já vím, protože mě taky říkali hurikán, kluk jako ty. Tak, hele, tady jsou, Jirko, jdu správně, tady by někde měly být ty štěňata. Hele, oni tady asi mají nějaký ten, smečkenzi. Ukáž? Ne, to tady ještě nejsem, přes vodu, OK. Ale tady je taky jak psů, těch psů. Psů. Je to pes. Dámy a pánové, je to pes. Tak. Možná, když budeme mít dost času, protože tady jako fakt je všechno rychle, jo? Třeba ty... Počkej! Ale ne mladý. Jirko, ty, já jsem udělal video na základě toho, že ty mě řekneš, že tam budou štěňata. Tady přes vodu. A já jdu pro štěňata. A ty mě řekneš, že tady nejsou mladý štěňata? No počkej. To mi nehovor. Jirko, to mi nehovor. Jsou tu štěňata i koně. OK. Na straně co jsi jeden mladý. OK. Jiříku, začíná mít menší nervičky. Tohle to asi není mladý pes, že? To bude asi o velikosti hyeny, že? Tady jsou psy. Kde máte mladý vyfeny? Dejte mi štěně. Štěně.
Ještě ne. No, jak jsem říkal, je tady všecko skoro na dosah, jenom proto přijít a vzít si to. Jo, srny jsou tam taky, no, srnečky tam jsou. Dívej, jak tady chodí. Stává spíše u vody. OK, já to proběhnu kolem té vody. Ha? Co to je? Je to štěně? Ne, to je hyena. No, já na tohle mám štěstí, já tady rozhodně, já si myslím, že tady štěňátka budu mít tak dvě. Tak. Tak, šup. Co tady? Ukáž, porozhlídneme se. Tady je vlčando. Jo, to zase padají ty. Co je tady? Tady se válí čokl, že? Jo. No, dobré, a co když je na něco nalákám? Tohle to není štěně, ne? To je velký. No, jasně. Ha. Těch štěňat tady, čověče. No, dámy a pánové, začíná to velice pozitivně. Já si myslím, že štěňátko máme za chvilku a jak nic. Ty brďo, tak to máme smůlu takovou, nebo co je zase? Dobře, vedle tebe, co vedle mě? Tam bylo štěně někde? Nebylo. Černé úvody. Jo, tady, ano. Jiříku, děkuji ti moc. Au. Jiříku, díky, tak máme malýho vlčáka. Máme malýho vlčáka, díky Jiříku, díky. Čověče, divě, jak si Jura všimnul. Shoutout Jirkovi. Shoutout Jirkovi za radu. Tady, a tady je co? To je takový malý, to jde na prd vidět prostě. A ještě je tady furt tma. Jak jsem říkal, že ta atmosféra je taková ponurá, tak je až moc ponurá. No hele. Lepší jeden vlk než žádný vlk. Tak dáme ho do Tamovandy. Do Tamovandy srandy. Kámo, ale jako po jednom to není dobrý. Tamhle to je co? To je šuter nebo je to štěně? Ne, to vypadá, tady tohle to myslím. To je šuter, ne? Já. Počkej, ještě vylezu tady nahoru. Tady nebude jenom jedno, ne? Tady musí mít. Jedno tam vždy je. Ne, že mi to budete chodit vybírat. Ale ne, neboj se. Já se vždycky tak leknu, když tohle to začne. Dobrá, tak hele, jedno máme. To je základ. No, nech mě ty. Nech mě vlčáku. Vyjaš to úplně zbytečně. To je šutr nebo štěně? To je šutrové štěně. Takzvané šutroštěně. Tak. Paráda. Tady by mohlo být taky někde, ne? Kontrola? Čeho kontrola? Čeho kontrola? Já nic nekontroluji teďka, já se plně soustředím na to, abych donesl dom to štěně. Každopádně Jirko, neboj se, o ty štěňata se nějak podělíme tady. Bohužel mu dám obyčejný maso jenom, kontrola invu. Je tam. Je to dobrý. To je taky pravda, že? Taky bych to mohl vždycky zkontrolovat. Protože jako nebylo by to poprvé, co jsme si mysleli, že jsme něco vzali a úplně to nevyšlo. Tak. Já tohle to budu muset nějak vypnout, ten zvuk, to je fakt příšerný.
Dneska půjdu pro koně. No, tak to tam možná budeš až po mně, protože já tam jdu taky. Půjdeme si pro hříbátko ještě asi. To je tady, ne? Říkal jsi. A co se tady dá ještě ochočit? Už to víme. Štěně, kůň, klasicky. Koně bych potřeboval taky, no. Abych mohl jezdit, konečně. Abych mohl konečně jezdit. Pak je tady ten rajno, ne? Pak je tady ten rajno. Tady jsou všude kůňa dospělí psi, ale mladí tady nemají nikde. Tak. To je blbý. To je blbý. Jinak dámy a pánové, vy co se koukáte na YouTube, poprosil bych vás, abyste do komentářů napsali, jak se vám líbí můj setík. Fakt jako je to hrozně easy. Takže doporučuji všem. Tududu. Tyhle, tak jsem se lekl, co se stalo. A to jsem jenom spadnul. Tak to dneska bude dlouhý stream, nebude, však to bude, to jsme, za chvilku jsme tam, za chvilku jsem zpátky. Aspoň se podíváme, jak je to mapa dlouhá. Vario, zdarec, ahoj, zdravím, zdravím, zdravím. Tak, šup. Hele, dáme semka toho Bafana. Bafana Rafana. Tak, šup. Dáme tam maso. Jinak pořád čekám, kdo mě napíše, co všechno se tady dá ochočit ještě, dámy a pánové. Tak, hele, vlčák už se dělá. Měj se, čudli, dobrou noc, díky, že se zastavilo, díky, díky. Ferry, já doporučuji všem stavit se na stream. Děkuju, děkuju, děkuju. Díky za tvoje byty, kámo, díky moc. Je to za tou dunou na louce. Ty malé sejbry, tady nejsou, nevím, jestli tady jsou sejbrové, my hrajeme na tom novým DLCčku, takže nevím, jestli tady jsou nebo ne, ale žádný mláďata jsem tam neviděl na té pláži. Hoď mapu. Počkej, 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 počkej. Vydržaj. Vydržaj, jdou tady po mně luchrupáni. Tady. Mapa. Mapenzí. A oni by prej měli být tady na té louce za tou dunou, takže se tam půjdu podívat. Semka jdem, semka máme na míříno. Půjde i ten malej rys? Myslíte, že půjde ten malej rys? Ta malá hyena by se mě líbila, to bych dokonce fakt asi chodil s těma hyenama. Ta je fakt pěkná, ta hyenka. Můžeš ochočit marabua, já si myslím, že půjde koupit. 12, ale písmeno jsem neviděl, tady nejsou, myslím, jo tady. 12. 12, to je tady, asi. A písmeno. Jo, tady jako jo, tady někde budou. Tady někde budou, jo. 12N. 12. 12N. To je tady, to je jakoby na tom ostrově. Aha. No tak hele, tak to se mění, jdeme na Cybertooty. Jdeme na Cybertooty, koně necháme Jirkovi. A půjdeme se pát na malý Sabertooty, jestli tam jsou. To by se tady mohlo hodit docela. Hned za vstupem? OK, Variote, děkuju, děkuju za radu, děkuju za radu. Tak dámy a pánové, vidíte další rada do videa. To je super, že tady k tomu máme ten chat. Protože si půjdeme teda nejenom pro malého psa, ale půjdeme si taky pro malého Sabertoota. Což by bylo fajn. A medvědi, a ti dospělí jsou krutí. Jo, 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 to vím, to vím, to vím. Hele, medvěda bychom taky čistě teoreticky mohli vzít. Ale to tam proběhneme nějak. To tam nějak proběhneme. Je pravda, že já budu potřebovat, ale toho koně určitě budeme potřebovat taky, protože na ten přesun tady. Na ten přesun, protože to bude jako fakt potřeba. Bez toho koně je to jako dost nerentabilní, jo.
A tady tyhle ty rány, za každou ránu poprosím like na video. Že jsme byli nejlajkovanější video ty vole na YouTube. Byly tam dvě mladé, zatím jsem nic lepšího neviděl. No tak uvidíme, co tam budeme mít my, no. Já se vsadím, že mým štěstím tam budou tři ty mláďata. Určitě, minimálně. Minimálně tři. A nebudou tam vůbec dospělí, si myslím. Tak já to mám v této hře. Ta mě od začátku mě přeje. Od začátku mě přeje. Takhle, proběhneme to a uvidíme, co ten ostrov. To má za ty jeleny, nasmál jsem se jak malý děcko. Ne, však to bylo easy ty jeleni úplně. Ty brďo, dva rohy, tři jeleni a hotovo. Bylo vyřešeno. A to nebylo nic těžkýho. Přece. Počkat. Tak. Chcete sem ten mod na druhého tral za sebe, je to updatovaný, ale přijme to dost OP. Jak chcete, já klidně mám rád OP věci. Jasně, Jirko, měj se, ahoj. Já to tam určitě chcu, protože já jsem jitrnice, takže já mám rád jakoukoliv možnou podporu. Takže prostě... Počkej. Z Infinity statama je to easy. Easy. Maver, rozumíš, Maver probíhá dungeony, vole, s Infinity statama. Maver probíhá dungeony s Infinity statama. A pak ti vidíte, to je easy, ty vole, však tam nic nebylo. Tam nic nebylo. Tady hardenec, tyhle stačí. Tak, za chvilku jsme měli být u toho vstupenzí, tak uvidíme. Tady by prej ale někde měly být ty koně, ne, hele, není možný, že by byly pod tou, že by byly pod tím, že by byly pod tou horou, tady je to takový zelený, taková louka, jakoby. Pojďme se tam jenom, na rychlačku se tam pojďme mrknout. A uvidíme, jestli budeme mít štěstí, nebo nebudeme mít štěstí, já bych si přál, aby jsme štěstí měli. Jinak, dámy a pánové, právě je to víc jak 12 hodin, co se, nebo 24 hodin, co jsem nic nejedl. A začínám mít docela hládek. To víš, vole, my streameři, my nemáme peníze. Prostě jídlo došlo, nenaděláš nic, chtěl jsem něco ukrást, hele, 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 malá hyena, a dívej, tak Jirkovi, potom Jirko, tady jsou malý hyeny, já vím, že jsi říkal, že jedeš domů, ale malá hyena, tak to bude hustý, to jsem chtěl, malou hyenu jsem chtěl. Kamaráde, že by se karta začala obracet? No nevěřím. Nevím, proč jsem tak těžký, já se pak musím podívat, co mám v inventáři. Ještě bych tady rád našel toho koníka. A nebo třeba ještě druhou hyenu. Nebyla by druhá hyenka? Pro Janzička? Nebyla by druhá hyenka? Já bych chtěl mít dvě hyenečky. Poprosil bych hro, ještě jednu malou hyenku. Nebude? Tady nikde čutík, nebude? No, vypadá to, že nebude. Dobré. No nevím, kam dáš teďka ty sabry. Do inventáře. Do inventáře. Prvně se mrkneme, jestli tam budou. Tohle to je ten vstup na ostrov, tímhle jsem myslel vstup. Tohle je vstup? Dobře. No dobře, tak padneme dolů, no, já jsem si jako myslel, že bychom to mohli přeskočit, ale... Počkej, vidět, já mám, no, do váhy by se mohly nějaký atributy, kolik toho mám? 58! Však... Jo. Jo. Ne. Ne. No, tak tam se nedostanu, tam se nedostanu. Ale dáme si určitě do strenčky. Dáme si určitě i do té váhy. Co je to?
Jo, tohle mě nebude dávat food poisoning za syrový maso, to si dáme. To si dáme a pak si budeme muset dát do vitality něco. No. A zbytek asi do té nosnosti. Tak, jdeme. Jdi spodem? Dobrá. Nechám si poradit. Jo, tady se to dá vylíst. Dobře, dobře ty, Vario, dobře ty. Jinak jako neviděl jsem follow, no, ale nenaděláš nic prostě, když si o něm takhle musím říct, tohle je to špatný, no, ale... Aha, tady máme nějaký nový příšerky. Počkej, a tohle to jsou Cybertuti, nejsou to náhodou rysy? Nebude tady malej rys? Au. Uči zdarec. Nazdar, Ivane, nazdar, nazdar. Ahoj, ahoj, zdravím vás, kluci, čus, čus. Ty uvidíš. Tak, rovně. Ty vole, furde. On furde. Teď už nejde. Že by ryb? Nestráš, mám hyenu malou u sebe, nemůžu umřít. Nemůžu umřít, mám u sebe malou hyenu. Terny, dobrou, dobrou. Tak. Vario tu má follow už skoro rok? Dobře, dobře, dobře. Kontrolní, to bylo jenom kontrolní. Kámo, já normálně, já dom zanesu tu hyenu, já to nebudu riskovat. Nestíhám se orientovat, ale pohoda, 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 stačí, že jsou tady. To já si projdu, ten ostrůvek. Jak se s ní lučí dneska v práci? Ty vole, srnka. To je nejpohodovější zvíře tady. Má nejlepší dropy, ta srna. Roh z každý druhý srnky. Jo, ta hyena tady fakt vypadá fantasticky. Jdeme tam dát to malý, já o ní nechci přijít. To si uděláme do dalšího dílu. Já o ní fakt nechci přijít. Mám strach. Mám strach. Vario nám tady řekl, kde prostě to je. Takže to je pohodinda. Prý jako pro firmu na hovno v práci, pro mě pohoda, skoro nic jsem nevyrobil. Tak to je pohodička. Ty kokos, ty kokos. Dobré, Johnza, dobré. Dobrý úhybný manévr. Dobrá, tady to uděláme šalamounsky. Král Šalamoun. Dobré, máme. Ty vole, tohle je pěkný ještěr. Akorát si mohli trošku pohrát i s těma zvukama, no. Že nemuselo by to dělat jako úplně stejný zvuky jako všechny ostatní zvířata. Co známe ze základní hry? Revánku, ty nechceš módy, nebo co? Já jsem myslel, že ty zhrál, že to by nevadily ty módíky, nebo? Tam nebudou žádný ty. Ne, ještě toho tygra, já to neunesu. Já to neunesu. Toho rysa jsem našel u obchodníka. Nekecej, to se dá koupit. Ty manévry, to se naučil od Jelenu. Jako cítím tady takovou jako menší posměváčskovskou náladu, ale myslím si, že není zcela na místě. 200 gold coinů, nekecej, tak to musíme koupit. Rysa chcu a bude se jmenovat Ostrovit. To je trapný, že? No, tak trapný streamer, trapný jména, vole, nenaděláš nic.
Ale ta hyena fakt vypadá bombově. V tom Tralském městě, tam jsem ještě kámo vůbec nebyl. Tam jsem ještě vůbec nebyl. V Tralském městě obchodník, jo? Počkat, počkat. No, jsou to značné zjednodušení. Hele, to jo, ale tak pokud si to chceš udělat těžší, tak to přece nemusíš používat, ne? Jakože pokud si to chceš stížit. A pro... Hele, Revánku, však víš, jaký já jsem vemenáč, prostě. Pro nás jako kripli je to potřeba. Prý když to mluvíš o trapných jménech, tak mu dej rovnou uši. Ne, to není vůbec trapný, kámo. To je náhodou dobrý nick. Náhodou máš dobrý nick. Tak. Hele, jdeme, za chvilku jsme tam. Mně by stačil ten, jak si dáš armor do vzhledu. No, hele, já chci určitě ten, jak se dají ti dva tralové vzít jakoby za sebe. A protože za prvý je to takový symetričtější. A za druhý mě dokážou zabít, i když se mnou jdou ti dva tralové, takže... Furt běží video, no jasně, jasně. To víš jo. Můžeš pozdravit. Můžeš říct mámce, že budeš v televizi, ksenýrský. Můžeš říct mámce, že budeš v televizi. Mami, budu v televizi. U jednoho mrtvého streamera. Jinak dámy a pánové, kdo se to dokoukali až sem, tak máte můj obdiv. Jinak v sobotu se bude soutěžit o další DLCčko. Nový dokonaná a ještě tam budou dvě klasické DLCčka, které rozdám. Takže v sobotu se zastavte na streamec a rozdáme to, ať se toho prostě Janzíček zbaví. Budeš někdy hrát mod Calamitous, to nevím vůbec co je. A proto má odpověď zní, nevím. Když se dá stavit kdekoliv, tak to pak každý druhý zneužívá. A jakoby my tam máme nějaký mod nastavení. Ale tak jako nemusíme mu přidávat třeba hned ten mod nastavení, ale můžeme to prostě udělat tak, že... Mně jde spíš jakoby o to, aby se dali nosit ti dva tralové, abych mohl trala zaháknout za koně. A tady tyhle ty věci. Tak. Šup. Aha, hyenka bude. Proč sobota? Zrovna mám pracovní víkend. No protože kurňa v sobotu. Tak, dámy a pánové, všem, co se dokoukali to video až sem, děkuji, že jste se koukli. Doufám, že nezapomenete ocenit mou úhloměrníkovou helmu. Jsem rád, že jste se zastavili. Nezapomeňte volit znovu like a my se určitě uvidíme v dalším díle. Takže zatím zdarec.